Petře, v utkání jsme vedli, pak se to zvrtlo, proč? Tak já si hlavně myslím, že první třetinu oni byli o něco lepší a my jsme dali ten gól. Ve druhé třetině se to obrátilo, my jsme 15 minut tlačili a oni dali dva góly, takže bohužel někdy takovýhle hokej je a v té druhé třetině škoda, no, tam bylo několik gólovek, nedalo se, oni vlastně dneska využili úplně všechno. Čím to, že v poslední době nedáváme góly? Tak nevím, tak může být hodně důvodů, asi je, nevím, zbytečný to tady vysvětlovat na kameru. My se musíme zamyslet a ten gól tam jakýmkoliv způsobem dotlačit. Co vymyslíte na Hradec? Tak budeme tam prostě bojovat a urvat každý bod, který bude možný. Milane, v čem jsme dneska Pardubicím propadli? Tam jsme dneska totálně propadli po obraně, vůbec jsme nehráli do záhru, bylo tam plno přečíslení. Prostě. Vidíte, jakým hráčem, jako jsou Pardubice, prostě to nejde hrát takhle. Všechno proměnili. Šancí přesto bylo dost, ale Pardubice, zdá se, měli větší vůli po vítězství. Souhlasíš? Souhlasím, ale to jsme přesně my. Prostě my, když soupeře přehráváme, dostáváme se o ty šancí, tak úplně zapomínáme na obranu, no a Pardubice to dokonale využili. Co udělat pro to, aby se to změnilo? Tak zítra musíme pořádně potrénovat, srovnat si to v hlavách a říct si, že to takhle nejde, no a prostě změnit to v tom Hradci.